na mě nechoď, ty vole. Nefetu, já tam, nefetu, tam ti prodám. Já jsem sportovec, vole. Já chodím v teplákovce. Uvidíme se. Vůbec. Nezajímáš mě, já jsem sportovec. Snakes měl v Clashi už několik zápasů. Viděl jsi jeho zápasy a co říkáš na Snakese jako na bojovníka? No to mě zajímá, vole, tvůj názor. Tak ale zřejmě to je balenka a samozřejmě já jsem slyšel, že byl na operaci, že má ucpanu dělohu. Ale kámo, já nevím, jako, já si trpím na jatra, ty vole, nebo asi řeším něco špatného, ne, vole. Tady v Praze mu říkají, když kunda, tak já...